Paušální daň nahrazuje jak samotnou daň, tak i pojistné na sociální a zdravotní pojištění a při jejím využití dokonce nemáme ani povinnost podávat daňové přiznání. Paušální daň sice není zase až taková novinka, protože je možné se do tohoto režimu přihlásit už od roku 2021, ale stále okolo ní panují nejasnosti. Tentokrát jsme přijeli pozvání do pražské kanceláře daňové poradkyně Zuzany Bartuškové, která nám objasní všechny zákonitosti a spletitosti tohoto režimu. Dobrý den, Zuzko. Dobrý den, Míšo. Mohla bys nám pro začátek říct, pro koho se podle tebe hodí paušální daň, komu bys doporučila do tohoto režimu vstoupit? Tak paušální daň je nejvýhodnější v podstatě pro OSVČ, který mají takový ten nejjednodušší režim. To znamená, mají pouze podnikají, mají hlavní činnost, nejsou například na rodičovské nebo studenty. A zároveň nemají ani žádné daňové odpočty, které by mohly uplatnit nějaké slevy na děti, hypotéky, dary a podobně. A je pro ně lákavá ta varianta, že nebudou muset řešit žádnou administrativu, jednou platbou měsíčně zaplatí své povinnosti vůči státu a v podstatě nemusí ani podávat přiznání a přehledy. Od roku 2023 byla zavedena 3 pásma pro paušální daň. V jakém rozpětí se pohybují? Máš pravdu, ty pásma jsou od roku 2023 nově 3. V tom prvním pásmu se v roce 2023 platí měsíčně částka 6208 korun, ve druhém pásmu je to 16 000 korun a ve třetím pásmu 26 000 korun. Pro určení, do jakého pásma ten poplatník spadá, jsou důležité 2 věci. Jednak je to výše jeho příjmu a jednak to, z jaké činnosti jeho příjmy plynou. Respektive z jaké činnosti plyne více než 75% jeho příjmu. Pokud těch více než 75% příjmu je z té nejčastější činnosti, to zná z klasického živnostenského podnikání na základě živnostenského listu, jiného než řemeslná činnost, to zná volná, vázaná živnost, tak tam to první pásmo má do výše příjmu 1,5 milionu korun, druhé pásmo se ho pak týká do toho maximálního limitu 2 miliony. U těch řemeslných živností anebo také u zemědělského podnikání, kde je paušál 80%, se v podstatě vejdou do toho prvního pásma až do toho limitu 2 miliony korun. Ale zároveň je to ten druh podnikání, kdy se opravdu vyplatí si předem spočítat, jestli je ta paušální daň pro ně výhodná. A to, ta poslední varianta jsou ti, kteří podnikají na základě jiného oprávnění než je živnostenské podnikání. To můžou být například umělci, sportovci, lékaři, advokáti, ti, kteří mají autorské honoráře. A těch se vlastně týkají všechna 3 ty pásma. To první pásmo pro ně platí do příjmu 1 milion korun, druhé pásmo do příjmu 1,5 milionu korun a pokud mají víc než 1,5 milionu, tak do toho limitu 2 miliony pak jsou v tom třetím pásmu. Dokdy je třeba se přihlásit, abychom mohli paušální daň v daném roce využívat? Ta paušální daň se přihlašuje dopředu, takže pro daný rok do 10. ledna daného roku. To znamená, že pokud někdo chtěl paušální režim využít v roce 2023, tak ten termín byl 10. ledna 2023. Pokud již podniká, tak teď už do něj nemůže vstoupit, když si to rozmyslí. Nejdříve bude moci vstoupit od roku 2024 s přihláškou do 10. ledna. Jinak je to u těch, kteří teprve zvažují, že začnou podnikat, tam doporučuji do těch úvah o podnikání právě zapojit i tu úvahu, jestli se jim ta paušální daň vyplatí, jestli o ní uvažují, protože ti, kteří zahajují podnikání, musí oznámení o vstupu do paušálního režimu učinit nejpozději v ten den zahájení podnikání. Takže vlastně ten den, co jdu pro ten živnostenský list, když to hodně zjednoduším, ten den oznamuji vstup do paušální daně. Později už to bohužel nejde, není tam žádná toleranční hůl. Tady se rozmyslí druhý den, tak už prostě tam nevstoupí. Jaké podmínky je třeba pro vstup do paušálního režimu, do paušální daně, do režimu paušální daně splnit? Jo, já vidím, že se ti to trošku plete, tak já to možná vysvětlím i pro naše diváky. Paušální režim je to v podstatě v průběhu roku, když si vybereš, že tam vstoupíš, platíš ty paušální zálohy, to jsou ty částky, o kterých jsme se bavili v tom pásmu měsíčně, to jsou paušální zálohy a během toho roku je to paušální režim. Paušální daní se to stane až po skončení roku, když zjistí, že si splnila podmínky. Fakticky to pro tu činnost není jako takovou, není vůbec potřeba to
tomu rozumět, jenom je dobrý si říct, že někdy možná naši posluchači narazí na ten pojem paušální režim, paušální daň, tak aby věděli, jaký je mezi tím rozdíl. Prostě během roku je to paušální režim a když už to platí, tak už je to paušální daň. Tak, ty podmínky pro vstup do paušálního režimu. K 1.1. se to vždycky posuzuje, respektive pokud je to ta OSVČ, která zahajuje podnikání, tak k tomu datu vstupu. Tam, kde říkám 1.1., tak pro ty, kdo zahajují, platí ten datum zahájení podnikání. Takže k 1.1. musí být jako OSVČ účastná důchodového pojištění a také zdravotního pojištění v České republice. To znamená, že to nemohou využít OSVČ, které dlouhodobě žijí v cizině a nejsou proto účastní českého zdravotního pojištění. Také nesmí být k 1.1. plátcem DPH a pozor, nesmí mu ani vzniknout registrační povinnost. To znamená, už překročil například obrat, má povinnost se zaregistrovat, ještě se nestal plátcem, tak už nemůže do toho pouštět režimu vstoupit. Dále nesmí být společníkem veřejné obchodní společnosti anebo komplementářem komanditní společnosti. Taktéž k 1.1. nesmí být dlužníkem v insolvenčním řízení a nesmí být zaměstnancem s jedinou výjimkou, a to příjmy ze zaměstnání, které jsou zdaněny srážkovou daní. Příjmy zdaněné srážkovou daní pro běžného zaměstnance je asi nejjednodušší, když se informuje o svém mzdové účetní. Ale když řeknu, co tam patří, tak jsou to například dohody o provedení práce do 10 000 Kč měsíčně, ale pozor, nesmí podepsat prohlášení poplatníka. To znamená, že je mu srážená ta daň z té dohody. Podobně například dohoda o pracovní činnosti do limitu 3 999 Kč měsíčně, ale opět bez podepsaného prohlášení. Proto říkám, že je někdy lepší se informovat u té mzdové účetní, která o tom má přehled u zaměstnavatele, jak to je. A ještě jedna podmínka, ta není vázaná k 1.1., ale k předchozímu kalendářnímu roku, předchozímu zdaňovacímu období, kdy ten poplatník nesměl mít příjmy vyšší než 2 miliony korun. A co když tyto podmínky v průběhu roku porušíme? Jak tento režim případně ukončíme? Těch způsobů ukončení je několik. První teda je, co se mě, já to vezmu teďka trochu obráceně, než jsi se ptala, omlouvám se, ale začnu tím dobrovolným, protože dostávám dotazy, jestli je možné vystoupit z paušálního režimu dobrovolně, například pokud zjistím, že je pro mě nevýhodný, že by pro mě byla lepší platit daň na základě přiznání, nebo například začnu vykonávat vedlejší činnost, protože například se stanu studentem, invalidním důchodcem, nebo pobírám rodičovský příspěvek nebo peněžitou pomoc v mateřství. V tom případě není možné dobrovolně vystoupit jenom proto, že je to nevýhodné. To dobrovolné vystoupení je možné. Je možné do 10. zase ledna, tak jak se přihlašuje dalšího roku, ale až od dalšího zdaňovacího období. To znamená, že pokud někdo v roce 2023 vstoupil, tak ho prostě na 2023 má. Dobrovolně vystoupit nemůže. Pak je tam jeden takový definitivní případ, kdy ten paušální režim přestane platit a přestane i povinnost platit ty paušální zálohy. A to je v případě, že ten poplatník přestane vykonávat samostatnou činnost. Takže buď ukončí nebo přeruší podnikatelskou činnost. Pokud ji pouze přeruší a zase ji v tom samém roce obnoví, tak znovu obnovuje do toho paušálního režimu. To znamená, nejde ani z toho paušálního režimu vyskočit tím, že já nevím, třeba do března bych měla paušální režim, pak jsem přerušila, byla zaměstnaná, nebo ani nebyla, třeba si dala prázdniny dlouhé a od září opět obnovila, tak stejně znovu spadnu do toho paušálního režimu. Pokud ale přestanu úplně podnikat, přeruším, ukončím, můžu i přestat platit ty paušální zálohy. A teď to, na co jsi se ptala, co když porušíš podmínky. Pokud porušíš podmínky, tak musíš do 15 dnů od toho okamžiku, kdy nastala ta skutečnost toho porušení, například, když jsi se stala plátcem, nebo když jsi se stala společníkem veřejné společnosti, podat oznámení o ukončení paušálního režimu. Do konce daného kalendářního roku platíš ty paušální zálohy, jako kdyby se nic nestalo, ty platíš. A po skončení roku podáš daňové přiznání. To se týká těch případů, kdy máš vyšší příjmy z podnikání než 2 miliony, staneš se plátcem DPH, nebo ti vznikne registrační povinnost, staneš se společníkem veřejné obchodní společnosti nebo komplementářem komanditní společnosti. V praxi se může nastat ještě situace, kdy ale neukončuješ ten paušální režim, nepodáváš oznámení o ukončení paušálního režimu. A to v případě, kdy máš příjmy z kapitálového majetku, z nájmu,
anebo ostatní příjmy dohromady v úhrnu v částce vyšší než 50 000 korun. Tady jenom upozorním, že ta částka byla pro rok 2023 zvýšená. A v tom případě, kdy tohle nastane, tak ti vznikne povinnost podat daňové přiznání a přehledy OSVČ za ten kalendářní rok, v tomto případě 2023. Ale nepodáváš to oznámení o ukončení režimu a od dalšího roku 2024 seš běžně dál v tom paušálním režimu, pokud dobrovolně neoznámíš vystoupení. Takže hraje roli i ten důvod. A moje poslední otázka je, jaké výhody a nevýhody ta paušální daň má? Tak tou hlavní výhodou toho paušálního režimu je zejména pro ty OSVČ, které mají, jak já říkám, tu jednoduchou situaci, je nižší administrativa, protože samozřejmě nemusí podávat to daňové přiznání, nemusí podávat přehledy. Nicméně upozorním, že i tak jako jistá administrativa u toho paušálního režimu je, a to zejména v tom, že je třeba sledovat to splnění těch podmínek, což kromě toho, jestli jsi se nestala plátcem, tkví i v tom, že sleduješ právě ty příjmy z podnikání a příjmy z těch ostatních činností. A od roku 2023 nově musíš navíc, pokud tvé podnikání spadá do několika různých těch režimů, například máš řemeslnou živnost a k ní volnou živnost, tak to sledovat ty příjmy i v členění podle těch paušálních výdajů. Takže ty příjmy sleduješ podobně, jako pro, pokud by si danila paušálníma výdajem. Pokud ovšem máš například jenom volnou živnost, nic jiného se ti nekomplikuje, tak je to opravdu výrazně jednodušší, protože nevykonává žádný zaměstnání, nemá žádný nájem a jenom podnikáš, tak je to opravdu výrazně jednodušší, protože v podstatě sleduješ jenom tu vyšší příjem. Tou nevýhodou, kterou já hodně spatřuju, je opravdu to omezení toho dobrovolného vystoupení. Respektive i ten vstup, i ten výstup je takový, že to vlastně řešíš dopředu. Ty na začátku roku musíš jako předpokládat, co ten rok bude, vybrat si variantu a ta už ti celý rok platí. Což může být nebezpečné, zejména právě v tom případě, kdy OSVČ se stane do OSVČ ve vedlejším režimu. Uvedu příklad. Například OSVČ nahlásí v roce 2023 vstup do paušálního režimu a v průběhu roku jí vznikne nárok na rodičovský příspěvek. Ona nechce to podnikání přerušovat, chce v něm pokračovat, mít to jenom jako drobný přivýdělek k té rodičovské. A v tu chvíli ona nemůže z té paušální daně vystoupit pro ten rok 2023. Platí pro ní to patřiční pásmo, který se jí týká. Musí platit tu paušální zálohu. A tam pak vlastně se úplně smaže ta výhoda té paušální, teda té vedlejší činnosti, protože prostě už to musí zůstat. A i kdyby došlo například k porušení podmínek, že by měla například k tomu zaměstnání, tak stejně musí ty paušální zálohy prostě do konce roku doplatit. Takže pokud nedojde k ukončení nebo přerušení té podnikatelské činnosti, to samé pokud dojde například k souběhu podnikání a zaměstnání, kdy to zaměstnání se stane hlavním zdrojem příjmu a to podnikání je jenom vedlejší, tak vlastně v tom paušálním režimu ona musí zůstat a respektive musí doplácet ty zálohy, i kdyby prostě v tu chvíli ty příjmy z toho podnikání byly malé, což může být někdy jako nepříjemný byť pro příjmy vlastně nebo pro existenci v tom měsíci pro tu OSVČ. A další věc je, že i když jí vznikne povinnost podat přiznání například z důvodu toho zaměstnání, tak vlastně ta vedlejší činnost zafunguje pouze na to sociální. Ale na to zdravotní platí ta paušální daň, takže se jí to prostě nesníží, i kdyby pak měla z toho ty příjmy minimální. Takže to omezení na ty vstupy a výstupy jsou v tomhle nepříjemný, pokud ta OSVČ nepřestane úplně podnikat a jenom ho chce omezit k něčemu, jo, jak jsem říkala například k té rodičovské nebo zaměstnání, tak už to pak je nevýhodný a je to pro to OSVČ takový někdy opravdu nepříjemná past, bych skoro až řekla. No a pak další nevýhoda je, že opravdu přibylo i od toho roku 2023 dost věcí, které je potřeba sledovat, kromě teda těch, které jsem říkala, jestli není plátcem, nevznikla registrační povinnost. Vlastně sleduje jak obrat pro účely DPH, tak příjem z podnikání, jestli nepřesáhl 2 miliony. Pokud má to podnikání v několika paušálních výdajích, třeba 60 i 80 nebo 60-40, že má například řemeslnou činnost a k tomu nějaké autorské honoráře, tak musí sledovat i příjmy v členění podle paušálních výdajů. A takže jako ta administrativa úplně nulová tam taky není v některých případech.
Tak já ti moc děkuju za rozhovor a přeju, ať se ti daří. Já ti taky, Míšo, moc děkuju a přeju hezký zbytek dne.